to začalo ve chvíli, kdy dětem Márince a Vénovi přišel tajuplný balík z Afriky od strýčka Archibalda, o kterém už dlouhá, dlouhá léta nikdo neslyšel. Říká se, že se ztratil při nějaké dobrodružné výpravě. Tohle jsou naši Kjumbové, pradávní tvorečkové, které stvořila sama příroda a kteří nyní doputovali až k vám. Tohle je stromouš, je jako mladá, nezbedná rostlinka a pořád by lezl někam nahoru za sluníčkem nebo něco vymýšlel. No a tento bujaře vyhlížející tvoreček je ohnivec. To by nebylo, aby mezi Kjumby nebyl alespoň jeden veselý rarach. Líbezná voděnka je opravdu jako voda. Jednou je klidná, jak čerá studánka, a jindy zas vrtoševě rozdováděná, jako potůček. Ač na první pohled působí kovák trochu chladně, je velice moudrý a hlavně má srdce na svém místě. No a hliněnka, to je prostě sluníčko. Všichni si k ní rádi zajdou pro teplé slovo nebo pro dobrou radu. O dobrodružství, která z Kjumby zažili Márinka a Véna, si můžete přečíst v pohádkové knižce. Vlastně ani číst nemusíte. Část příběhu je vyprávěna formou komiksu, takže ho školáci už přelouskají sami. A jelikož jsou Kjumbové velice hraví tvorečkové, tak si s nimi můžete zahrát jejich oblíbenou stolní hru Kjumbiádu. Hra netrvá dlouho a užijí si děti už od 5 let. Kjumbové této hře vdechli mnoho z moudrostí přírody a tak se děti můžou leda s čemu naučit. Stačí si o nich s dětmi povídat. Kjumbové nejsou jen tak obyčejní. Jsou vyrobeni z mastku a ručně vyřezaní řezbáři až v daleké Africe. No a vás nákupem této půvabné přírodu respektující stolní hry může hřát pocit, že jste potěšili nejen své děti, ale i děti v Keni. Veškeré příjmy z prodeje hry budou použity na rozvojové projekty Sdružení Shinebean v africké Keni. Více o Kjumbech a Sdružení Shinebean se dozvíte na stránkách www.kjumbové.cz a nebo www.shinebean.org.